Zámek Žerotínu ve Valašském Meziříčí je jedna z nejstarších památek na Valašsku. I když to tak na první pohled nevypadá, stojí zde bezmála 500 let. Za tu dobu se v jeho zdech vystřídali páni významných rodů, jakými byli Pernštejnové, Žerotínové nebo Kinští, a zámek hrál v dějinách zdejšího kraje vždy významnou roli. Pojďte se s námi podívat na jeho bohatou historii a poznejte jeho příběh tak, jak se během staletí udál. V minulém díle jsme navštívili hrad Drožnov, který sloužil jako sídlo zdejší šlechty před založením zámku Žerotínu ve Valašském Meziříčí. Hrad Drožnov koupil v roce 1533 Jan z Pernštejna, který ho o 5 let později nechal zbořit pro údajnou nadbytečnost. Dneska bychom se podívali trošku blíže na náš zámek, na to, jak vlastně vypadal a jak tady vyrůstal. A mým průvodcem touto epizodou bude opět historik a památkář Petr Zajíc. Ahoj Petře. Ahoj Honzo. Prosím tě, připomeň nám jenom, proč vlastně Pernštejnové nechali ten svůj hrad zbořit, protože on byl celkem dobře vybavený v té době a byla to taková pěkná pevnost renesanční možná už. Důvod byl celkem jednoduchý. Hrad Drožnov měl rozsáhlé panství, zahrnoval i Valašské Meziříčí a Vsetín a ležel prostě mimo to hospodářské centrum. Takže Pernštejnové se zkrátka rozhodli, že ho zboří a vybudují si zámek zde, protože zde bylo skutečné těžiště panství. Ale pokud se dobře pamatuju, tak právě tady zámek, respektive toto území, bylo původně biskupským lénem a i v té době. To znamená, Pernštejnové si přece nemohli svůj zámek postavit tady jenom tak, jak je napadlo? Tak částečně mohli, protože jak Jan z Pernštejna, tak jeho předchůdci se neobtěžovali skládat vazalský slib, ignorovali ten lenivý vztah. Mm-hmm. Takže i Jan z Pernštejna zřejmě při založení zámku na to vůbec nebral ohled. Nicméně buď to on nebo jeho nástupci byli posléze nuceni se s biskupem nějakým způsobem porovnat a uzavřeli s ním dohodu, na základě kterému náhradou postoupili část území na protilehlém břehu řeky, součást Krásná nad Bečvou, které se pak stalo příslušenstvím města Valašského Meziříčí jako takzvané dolní předměstí. Mm-hmm. No ale jak se na ten zámek tak dívám, tak za pánu Pernštejna asi tak to nevypadal, že? My sice nevíme, jak přesně vypadal, ale víme, že z doby Jana z Pernštejna je severní křídlo, které je za námi, a že zámek byl nějakým způsobem uzavřen a opevněn. Určitě měl menší rozsah, než ho vidíme nyní, protože prostorem zámeckého nádvoří procházela tehdejší cesta vedoucí do Poličné. Takže zámek byl zřejmě menší rozsahem a sál pouze po tu cestu. Mm-hmm. A taky byl součástí městské hradby, že? Byl sice k opevnění přiložen, ale byl vlastně přiložen vně městských hradeb. Takže nejdříve byly vybudovány městské hradby a k ním byl přiložen zvenčí zámek. Jestli se nepletu, tak právě dokonce stojíme v místě původní městské brány Poličenské, která potom byla přeložena do místa, kde vlastně hlavní pošta dneska, na ulici Poláškovu. Ale i tady na zámku máme ještě nějaké místo, kde bychom si tu hradbu mohli ukázat. Pojďme se na ní podívat. Mm-hmm. Takže toto je vlastně ta zeď, která byla městskou hradbou. Ano, ještě dnes je ta zeď široká téměř 4 metry v úrovni přízemí, takže jde vidět, že skutečně je tam poctivá masa kamenného zdiva. A výška, máme nějaký odhad? Dnes je ta výška asi 4 metry, ale jestli byla původně vyšší, to nevíme. Pernštejnové se však zanedlouho dostali do finanční tísně a tak už v roce 1547 dali panství i se zámkem do zástavy svým vzdáleným příbuzným, pánům ze Žerotína. Po smrti Jana z Pernštejna následujícího roku pak panství zůstalo ve vlastnictví rodu Žerotínu. Původně jej koupil Vilém ze Žerotína, pána starém Jičíně, ale ten umírá už rok po Pernštejnovi a novým vlastníkem panství se stal jeho syn Bernard ze Žerotína. Petře, jak tedy vlastně vypadal zámek za Žerotínu, když ho koupili? Tak Žerotínové koupili zámek v roce 1548 ve podobě, v jaké mu dal Jan z Pernštejna, čili stálo zde pouze to severní křídlo. Mm-hmm. A Žerotínové zde poměrně dlouho nesídlili a vlastně zámek ani nějak dále neupravovali. Teprve v roce 1570 zámek převzal Bernard ze Žerotína a začal zde doopravdy sídlit. Vybudoval nejdříve západní křídlo, možná kolem roku 1570, a následně jižní křídlo, čímž vlastně zámek dosáhl dnešního rozsahu. Byl ovšem pouze patrový,
a nebyly zde kamenné arkády, ale dřevěné pavlače. Mm-hmm. No a další výraznou přestavbou potom ten zámek prošel vlastně až v 18. století za žerotinu z falkenbergské větve. A to už si asi lépe ukážeme na modelu v expozici. Půjdeme dovnitř. Další výraznou proměnou potom prošel zámek v 18. století za Františka Ludvíka ze Žerotína a jeho synu Františka Josefa a Michala Josefa. Tehdy vlastně zámek dostal víceméně dnešní podobu, nebo jak to bylo? Ten stav, který tady vidíme, už mi hodně připomíná ten zámek, který známe dneska. Ano, je to tak. Zámek byl výrazně přestavěn. Ta přestavba byla zřejmě i poměrně složitá, měla nějakou svou vlastní genezi. Nejprve bylo vybudováno arkádové nádvoří, ochoz, který z těch tří stran zámek obklopuje, ale následně byl zámek zvýšen o další patro a opatřen mansardovou střechou. Ty stavební práce probíhaly v řádu několika desítek let, takže se i ten plán a záměr nějakým způsobem měnil. A my dnes skutečně vidíme zámek v poněkud obdobné podobě, protože při nedávné rekonstrukci v 90. letech byla právě ta barokní podoba vzorem, ke kterému se zámek vracel. Ale vidím, že náš zámek tedy nemá věž, ale mýval, ale jenom velice krátce, že? Na konci 17. století byla postavena věž zřejmě nad zámeckou branou, ale vydržela jenom pár let a zřítila se. Takže pak už se nikdo neodvážil znovu věž budovat. No a když vidím ten zámek, ty podlaží, máme třeba nějakou představu, kde co na zámku bylo, jaké místnosti, to se asi odhaduje dneska dost těžko po těch přestavbách. Sice známe nějaké popisy zámku z urbářů nebo z pozůstalostních spisů, ale ty nejsou úplně jednoznačné a nedají se zcela ztotožnit. Ale víme, že jižní křídlo bylo v úrovni prvního patra, ve kterém se právě nacházíme, používáno jako piano nobile, čili jako to podlaží, ve kterém bydlel majitel zámku. Ve vyšších podlažích bydlelo služebnictvo a byly tu ale také různé úřední místnosti pro správu panství. Ale přesnou polohu jednotlivých místností neznáme. Asi nejtěžší by bylo rekonstruovat dneska to severní křídlo, vlastně ten původní základ toho zámku. Tak mě napadá, dneska tam máme vlastně velký divadelní sál, ten vzniká taky v té době. Ten stávající divadelní sál je výsledkem přestavby z počátku 20. století, ale navázal na skutečnost, že skutečně v tomto křídle se i tehdy nacházely rozměrné sály. My jejich původní podobu známe z plánu, které před tou přestavou byly pořízeny. Takže známe tu dispozici, byly tam velké sály, ale nedosahovaly takových rozměrů jako ten stávající sál. A vidím, že tady okolo zámku bylo to okolí taky trošku jiné. Tady vidím ještě tu hradbu, která zde stojí a navazuje teda přímo na zámek. To znamená, my jakoby stojíme teď v tuhle chvíli uvnitř hradeb a to, co je tady okolo, už bychom hledali tehdy za hradbou. Takže tady byla nějaká ta zahrada, velice pěkná asi, ale předsunutá před městskou hradbu. Co o ní vlastně víme? Ta zahrada vyrostla na místě, kde stály nějaké předměstské domky. Žerotinové využili toho, že za 30leté války ty domky spustli a to území zabrali a vytvořili si z něj zahradu. Ale ještě počátkem 18. století ta zahrada nebyla nějak výtvarně pojednána, byla asi ohrazena zdí, ale nebyla tam nějaká velká ambice nějak upravit a ta náročná barokní úprava doplněná sochami a hlavně završena objektem sala terény byla realizována až právě v souvislosti s tou barokní přestavbou v první polovině 18. století. Do dnešních dů se bohužel nedochovala, protože to místo bylo později hodnoceno jako cenné a tak tam vyrostla nejdříve budova okresního soudu, dnes pošty a nakonec i budova okresního úřadu. Ano, jestli dobře počítám, tak tady ta brána vlastně je na ulici Poláškově dneska a ta sala terena by byla dneska asi kde je vstup do hlavní pošty. Ano, přibližně v těch místech. No a když se podíváme ještě tady na to hospodářské zázemí, to vypadá víceméně tak jako dneska, akorát tady chybí ta kaple. Ano, dnešní vězeňská kaple je na místě hospodářské budovy, která tam vyrostla, ale vyrostla až někdy
v barokním období na plánu z počátku 18. století ještě ten objekt není, takže vyrostl až po zléze. A víme, že ten původní objekt sloužil pro ubytování zámecké čeledi. No a potom byla rozšířena a potom zase vlastně zkrácena. Ve své podstatě, jakmile byl zámek upraven na ženskou trestnici, tak ten nízký hospodářský objekt byl použit na přestavbu na tu kapli, takže byla zvýšena ta budova, měla daleko větší délku než nyní a ten výsledek, to zkrácení je vlastně úpravou z první poloviny 20. století, kdy potřebovali rozšířit komunikaci Sokolskou ulici a to část kaple zavazila. Stavební činnost Gerotinu v první polovině 18. století se však neomezovala jen na zámecký areál. V té době vzniká také jedna z nejvýznamnějších památek ve zdejším kraji, barokní kostel Navštívení Panny Marie v Zašové a při něm klášter řádu Trinitářů. Jejich výstavbu spolu s Františkem Ludvíkem inicioval jeho blízký přítel Rudolf Magnus Podstatský z Prusinovic, který jej také zastupoval při správě panství, když byl František Ludvík na cestách. Když už mluvíme o období baroka, měli bychom se určitě podívat do jedné z nejhezčích památek, kterou tady máme, a to je kaple smrtelných úzkostí Ježíše Krista. Tak to je nádhera. Já myslím, že když provázíme návštěvníky a říkáme jim, že toto je nejkrásnější památka na Valašsku, že až tak moc nepřeháníme. Jak vlastně tato kaple vznikla? Kaple byla vybudována počátkem 18. století, ale to vznikla pouze tato prostora. Dokončení kaple proběhlo až o téměř 30 let později, kdy byly provedeny ty krásné nástěnné malby. A ty malby tady vlastně maloval Josef Ignác Sadler, který byl moravským malířem, byť tedy jeho otec pocházel z Tyrolska. Žerotinové si ho vlastně najali na výmalbu téhle kaple a toto je, dalo by se říct, jeho poslední dílo? Podle všeho ano. Malby máme datovány do roku 1765. Z té doby máme dendrodata této oratoře, na které stojíme. A to znamená, že vznikla prakticky v závěru jeho života. O dva roky později zemřel. Takže se dá soudit, že je to poslední nástěnná malba, kterou realizoval. A pokud se podíváme na ten dnešní stav, který tady vlastně vidíme okolo, ta kaple dneska je z velké části obnovená. To je vlastně výsledek těch restaurátorských prací, které tady probíhaly. Ale část se asi tedy nedochovala, takže část je ponechána tak, jak byla, nebo jaký vlastně byl ten záměr těch restaurátorů nebo památkářů při obnově? Tak nám hlavně chybí výmalba klenby, která bohužel se nám nedochovala, protože v roce 1930 byla kaple zrušena a bylo zde vloženo schodiště. A to procházelo ještě o patro výš. A tím pádem klenba, která je obnovená v posledních letech, už nemůže být vyzdobena tou freskou výmalbou. Čili se vlastně obnovilo jenom to, pokud teda mluvíme o obnově, obnovilo se vlastně jenom to, co se bezpečně vědělo, jak vypadalo, a tady asi nebyl dostatek podkladů. Ano, pro tu fresku máme sice nějaké fotografie, ale ty nejsou dostatečně vypovídající. No a pro nějakou tu obnovu byl tedy stanoven záměr, že kaple se vrátí, řekněme, do takové té barokní podoby nebo do té původní, takže tady nejsou ani elektrická světla, ani se neplánují. No a jaké budou osudy kaple dál? Co vlastně s ní máme v plánu? Já tedy mohu mluvit za zámek, že máme v plánu určitě zpřístupnit veřejnosti. Momentálně je tedy přístupná tak, jak ji vidíme my, vlastně z oratoře, tak jak vcházelo panstvo. A město má jako nějaký další záměr na rekonstrukci, nebo jak to bude pokračovat teď? Kaple by měla být stále vrcholem toho návštěvnického okruhu a město plánuje letos provést odvlhčení zdiva, které nám dělá problémy, a v budoucnu bychom chtěli obnovit oltář. Ten původní oltář se nám nedochoval, byl zničen při výstavbě schodiště, ale naštěstí máme jeho fotografie a při odstraňování toho schodiště jsme nalezli i zbytky toho oltáře, takže máme dost podkladů k tomu, aby se vytvořila jeho rekonstrukce.
Čili na závěr, ten konečný výsledek bude taková ta kaple, tak jak ji mohli víceméně navštívit tehdejší páni. Ano, ve své podstatě ji vracíme co nejvíce do původní barokní podoby. V zámecké kapli tedy naše dnešní prohlídka končí. V příštím díle se podíváme na to, jak se na zámku žilo v době jeho vrcholné slávy v 17. století.